Slyšíme se. Dobrý den, erotická linka, teplý kabel. Helda, u telefonu se nahovory 85 korun za minutu, zvládneš to, fešáku? Všecko zvládneme, zaplatíme všecko. Jo, ty chceš Ivetku, no super, tak vteřinku nezavěšuj. Džambulko, kde seš, prosím, já ti chci pomoct. Všichni, Jiřinka, Renata, Artur má o tebe strach, maminka plakala, dneska to je ve French státu, kde seš, prosím tě? Hele, fešáku, já jsem teďka jakože v Ostravě, víš. Kde seš, Ivetko, v cizině? V Ostravě. Kde jsi? Ano, Ostravě. Boloňa, v Boloňě seš, jo? Jo. Džambulko, prdelko moje. A seš v Rakousku? Já jsem v Ostravě, vole. Všecko spravíme. Miláčku, všecko spravíme, bude všecko dobrý. Víš, fešáku, já jsem byla tak lobivá, nezbedná, malá, běhná. Pomoz mi to. A chtěla bych se nechat potrestat velkým policajtem. Hledá tě policie, Ivetko, v celé republice. Ano, ano. Jde tě o život, hledají tě všude, zatknou tě, Ivetko. Ano. Řekni mi, kde tě najde. Hele, pís si, fešáku, www.holkysperama.com. A já jsem teďka vyšla ze sprchy, jsem úplně nahá, sedím na sedačce, já se úplně hladím všude po těle. No, všecko dobrý. Jsme tady s mojí sestrou, dvojčetem, vzájemně se utíráme ručníkama. Jej, to je tak příjemný. Já ti chci pomoct. No, teďka nám spadly ty ručníky. To Ivetuško zlý. No, já se tam strkám tak jako prstíče. Já ti chci pomoct, Žambulko. To je příjemný. Prdelko. Úplně to prožívám, tyjo. Já mám asi orgazmus. Tobě zavolej policii, vytoč policii a řekni, že seš ohrožení života. Máme o tebe strach, Ivetko, seš v pořádku? Jo, asi jsem se udělala. Rozumíš mi, co se stane, ty umřeš. Jako, děláš ze mě srandu, jsi debil? Trošku se snaž, jako. Vole. A čím jsem ti ublížil, miláčku? Pověz mi to, čím jsem ti ublížil? Prostě mi jednu flákni, protože jsem malá, potetovaná, běhná. Já ti neublížím, já ti chci pomoct, Žambulko. To mi jako ani jednu neflákneš? Srabe. Slyšíme se. Halo. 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 Ivetko. Ano. Halo. Halo. Ivetko. Ano. Halo. Halo. Tak jo, prdelko moje. A máš mě rád? Ivetko, já tě miluji, rozumíš mi? Ty mě miluješ? Všichni ti chceme pomoct, stojíme za tebou. Kde? A pešáku. Vezmeš mě někdy ven, tož nasedneme na tu električku a pojedeme spolu do Praglu. Poletíme spolu do Dubaje, Ivetko. Já tě vemu do Dubaje, slibuju ti to. Kaca! Pojedeme do Dubaje, slyšíš mě? Asi jsem se udělala. Socky, tyjo. Nemá na telefon, ale zve mě. Do Dubaje, tyjo. Ať si koupí kredit.